Tady mám právě nově nabarvenou vlnu. Zkouším různé odstíny. Tentokrát to nejsou přírodní barviva, jsou to barviva na vlnu. Co dělat, když si potřebujete natočit třásně, nachystat si je pro koberec? Vzala jsem si tady karton, prostě jakýkoliv. Dobré je, že ho máte takto na složení a na něj prostě namotáte dokola tu přízi. Mám tady klubíčko, tak to na to namotáme. Jakmile to máme namotané, tak tady na této straně to rozstříhneme. Buď to rozříznete ostrým nožem nebo nůžkama. Tak jsme získali krásné dlouhé třásně. Teď je budu podle potřeby prokládat s tou tmavší barvou. Pro třásně na této straně, tak jsem si vzala 2 a jednu tu tmavší. Přeložíte je přesně v půlce a háčkem je pak napojíte tady. Protahujete je ze spodu. Teď vám ukážu, jak tam dát ten střapeček. Doufám, že to bude vidět. Takže vy si vezmete ten střapec, co potřebujete. Já si to dám pěkně na polovinu. A teď háček dáte ze spodu toho koberce nebo té tapisérie. Proč? Protože když to dáte ze spodu a ten střapeček navlečete, tak vám to udělá tady ten pěkný ozdobný okraj. Kdybyste to dali naopak, já to otočím, tak byste tam měli ten růb. To znamená, ten okraj by nebyl tak pěkný, takový hladký. Ano. Takže ze spodu vprostřed chytneme ten střapec. Zkontroluji si jen, jestli ho mám opravdu na polovinu, přibližně, protože pak stejně ty konce budete zastřihovat. Protáhnete a ještě jednou provlečete a máte střapeček uchycený. Jenom dotáhnete. Některá ta nit se nedotáhne, takže pak jednotlivě můžete zatáhnout za každou z těch nítek, aby se to dotáhlo celé. Já jsem s tím ještě nic nedělala. Vidíte, že tam ze spodu mám ty třásně, ty bílé, které vlastně mi drží, ten lem, tu osnovu, aby se to nerozpadlo. A pak záleží na vás, jestli vy vezmete každou tu bílou nitku a zapošijete to, anebo jestli to tam necháte a nevadí vám to, protože ono to v podstatě na té druhé straně vidět není. Vidíte, že ty třásně jsou krásně napojené a že to vypadá moc pěkně. Pak se podíváme ještě na jednu další věc, a to, že vy když tkáte tímhletím vzorem, říká se tomu složitý kelím, to znamená, že máte jednotlivé obrazce, netkáte prostě v řadě, ale vytkáváte obrazce,
tak se děje to, že se vám spojují ty různé barevné plochy. Buď se spojují tak, že vy tvoříte skůtky, takové zoubky a tam se to krásně napojuje, zůstane to pěkně, pevně spojené a není třeba k tomu už nic dodávat, nic poopravovat. No, ale co děláme, když se vám tam dostanou dvě ostré plochy vedle sebe? A to je případ tady. Dám to trošku tady, tento případ. Vy tady máte ostré hrany. A když tkáte ostré hrany, tak na té osnově to zůstává na té jedné osnovní niti a na druhé to zůstává na té druhé osnovní niti. A nedochází vůbec k žádnému propojení. A vidíte, že vlastně vznikla díra. Vůbec jako nemá cenu se snažit to propojovat při tom tkaní, protože tam by vám vznikly horboly, nebylo by to pěkné. Uděláte jednoduchou věc. Vezmete si jehlu a nit, čili nit, jehlu, a já už jsem to tady provedla, ten spoj jednoduše obšijete. Takže i tady tu mezeru, kterou mám, já teď vezmu nit a prostě to propojíte, obšijete. Těch ploch, kdyby vám to takto vyšlo, nikdy není moc, takže stojí za to to potom sešít a dostanete nádherně rovný vzor. Podívejte se tady. Tady jsem to sešila a je to krásná ostrá plocha. Takže takto pracujete s tím složitým kelímem, když už tkáte jednotlivé plochy a dochází tady k těmto problémům. Dírečky zašívat zvolte nějakou neutrální nit, ta tam určitě nebude vidět, i když ta barevnost vlny je jiná. Zůstává nám ještě vyřešit rubovou stranu. Koberec je krásný, tady vidíte jenom zauzlíkovanou osnovu, aby se koberec nerozpadl. Tady už jsou udělané třásně, vypadají nádherně. Podívejte na to. A na druhé straně už je mám všude. Bílé nitky tam vůbec nevadí, jako mě tam nevadí, já s nimi asi nebudu dělat vůbec nic, abych je zašívala, možné to je. A teď rubová strana. Na rubové straně ten koberec vypadá takto. Někde doporučuji, viděla jsem jako v našich dílnách, kde se dělají tapisérie, tak oni pak všechny tady tyto nitky, které tam zbydou, jak napojujete jednotlivé tóny, tak doporučuji to buď háčkem zatáhnout dovnitř, anebo to zašít. Řeknu vám, že je to naprosto zbytečné. Kdo to chce dělat, může, ale jestli budete mít takovouto plochu a budete všecko zašívat, tak nad tím budete sedět další hodiny, které můžete strávit přímo na tkaním něčeho pěkného nového. Já, co jsem viděla opravdu turecké koberce a perské koberce, tak oni to nezatahují. Oni prostě tu rubovou stranu nechají takto. Vůbec nemusíte mít strach, že tady by se něco vytahovalo. Není to možné. Na té lícní straně nic nevytáhnete. A když si to položíte na sedačku nebo na zem, budete ho používat opravdu jako koberec, tak naopak tady tato strana se zaplstí. Ono se to slehne, splstí se to, připlácne se to a rubovou stranou nikdy ten koberec nedáváte. Nikdy se koberec nedává, prostě naopak. Takže stačí, samozřejmě ty nitě byly různě dlouhé, jak jsem to dotkala. Já jsem vzala nůžky, zastříhla je přibližně na tu jednu délku, úplně přibližně, aby tam nebyla jedna nit dlouhá, vylézala vám ven. Takže takto jsem nechala rubovou stranu. A když ten koberec otočíte, tak je prostě krásný, nic tam nikde nevyčuhuje, o nic nemáte co zadrhnout, takže se vám nic nevytáhne. Když jsou střapečky třásně navlečené pečlivě dokola na obou stranách,
tak pak je jenom nějakým řídkým hřebenem rozčešete a zastřihnete špičky, abyste to dorovnali. Už jsem to tak provedla i na té druhé straně.